Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je pan docent Martin Konvička a já ho tímto vítám a přeji dobrý večer. Dobrý večer, pane redaktore, dobrý večer, posluchači. Tak v první řadě by mě zajímalo váš názor na to, že kvůli tomu té šaškárně s tím koronavirem dneska vypověděla česká strana dva ruské diplomaty. Samozřejmě ruská strana odpoví stejným recipročním způsobem. Tak co na co celou tuto šaškárnu hodnou Peraš Haškova říkáte? No počkejte, to mi oznamujete něco v podstatě nového. Já sleduju po očku zprávy, teda já je nesleduju po očku, jsem na ně přisát, ale dva diplomati, to já jsem se domníval, že se mluví o té akci s Novičokem, že se nějak vytahuje ta stará věc. Ne. No tak to počkejte, to je ten Ricin. Slyšíme se? Ano, slyšíme, to je ten Ricin. Dostaneme se k tomu, ale takhle, vy jste říkal s Ricinem, ne s koronavirem. S Ricinem. Jo, tak to jste se přeřekl, vy promiňte, samozřejmě. No, co bych na to měl říct, teď se děje tolik šaškáren, nebo respektive tolik naprosto šílených věcí, že jo, sleduju ty nepokoje v Americe, které se přenášejí do celé západní ex-civilizace, protože o západní civilizaci už se opravdu asi dva měsíce opravdu nedá hovořit ani s nadsázkou velikou. Takže to, že tady poskakujou s Ricinem, mi opravdu přišlo jenom tak jako takový, jak se píše v Sinuhetovi, svišťot větru v mých uších. Že? Před chviličkou jsem psal na Twitter jako takové odskočení od práce, že ve Spojených státech si policisté a národní gardisté klekají ne před davy černochů, to kdyby ještě takhle, ale před hysterickými bílými subkami, a naše média řeší nějaký Ricin nebo Novičok nebo kýho čerta. Takže když jste mi teda tak trošku uvedl, že to jsou další dva diplomati, to jsem si nevšiml opravdu. Ano, dneska. Já jsem se domníval, že to jsou ti staří, jo? Jako někdy z loňska. Tak k tomu, to je velice jednoduché. V tuhle tu chvíli, nebo respektive asi tak před měsícem, ale to už je slovíčkaření, by zodpovědná vláda především rozvázala jakékoliv styky se Severoatlantickou aliancí. Protože to jsou prostě blázni. Jo? Nemůžeme být vojenský spojenec s jadernou velmocí, jejíž prezident uteče do bunkru před chuligány. Jo? To se stalo ve Spojených státech. Takového spojence nechce nikdo. Že jo? Jakmile bychom rozvázali styky se Severoatlantickou aliancí, protože to je opravdu jako mít styky s bohnickým pavilonem, že jo, nějakým takovým tím nejhorším, teda styky spojenectví, tak v tu chvíli člověk potřebuje, nebo stát potřebuje mít co nejlepší styky s každým potenciálním, ať už soupeřem nebo spojencem, notabene s každou velmocí, že jo. A teď pozor, každou, ať je to Čína, ať je to, co já vím, Brazílie, ať je to Egypt, jo, Izrael, a ať je to samozřejmě Ruská federace. A tohle z toho šaškování, že teď ještě děláme machry, to nevím, co na to říct. Prostě je to imbecilismus, není to nic jiného, protože naši takzvaní spojenci, na které jsme se spoléhali, se v posledních pár měsících a týdnech ukázali před celým světem jako prostě, jak bych to jenom řekl slušně, nebo relativně slušně, jako papírový tygr, jo, jako opravdu, ten slavný západ je papírový tygr. A v tuhle z tu chvíli dělat zuby na Rusko je prostě trapné. Rusko není náš soupeř, není ani náš nepřítel, my jsme Rusku prostě u zadku, ale provokovat takovýmhle způsobem někoho, komu jsme u zadku, je prostě dětinské, tak. A oni to... naše vláda se v podstatě chová jako hloupé polodebilní dítě. Takhle. Ale ono to není všechno. Jak jsem četl ten článek, a já se omlouvám, protože to je opravdu dneska to vyšlo, tak původně ten respekt, jak ten Kundra psal o tom agentovi, jak jsem přilít, tak to bylo ještě předtím, než se o tom vůbec vědělo, on jsem přilít, tak to prý bylo z toho, že
dostali Biska od ruského nějakého člověka dopis, ano, kde ano, jim tohleto oznámili. A... Tady už vím, Rusové na to mají takovou pěknou, takově pěkný rčení, že jo, šutka takája. Byl to prostě žertík ruský skočili na špek. Který ti naši blbečkové sežrali i z navijáka. Ano, ano. Ale řekněme si to takhle, pane kolego, zbaštit někomu žertík, byť škodolíbý, to se stává, že jo, to se stává i v lepší společnosti. Ale jak si v lepší společnosti, když se stanete obětí kanadského žertu, tak se tomu zasmějete a tím nějakým si způsobem ze sebe smějete ten trapas, že jo? Ano, ano. Ale kdežto reakce našich tady potentátů byla hysterická, že jo? Zkrátka, pomažete na večírku kamarádovi židli povidli a on místo toho, aby se zasmál, tak si lehne na tu podlahu a začne kopat těma nožičkama, že jo, a plakat a volat maminku. A to je to, co dělá naše vláda. A to je opravdu směšné a já myslím, že ruské služby a ruští diplomaté mají v tuto chvíli úplně jiné starosti, takže jim to nestojí ani za zavrtění hlavou, takhle bych to řekl. Já právě se divím těm našim politikům, protože oni dělají všechno podle rozkazu, však taky proto taky byl pan ředitel Bisky Koudelka v Langley a byl tam i pan premiér. Dobře, ale to už jsou rozkazy papírového tygra, jo? Tady už si nemůžeme hrát na žádné rozkazy nebo něco takového, protože ty rozkazy přestaly chodit, nebo respektive jestli chodí z toho bunkru pod Bílým domem, kde je schovaný ten americký prezident před těmi chuligány, nebo odkud chodí ty rozkazy, takové rozkazy jsou nesmyslný, že jo? Když já napíšu Koudelkovi e-mail, rozkaz mu můžu napsat, taky to udělá, taky poslechne, já mám intenzivní pocit, že v tuhle chvíli mám více moci než prezident Spojených států, protože aspoň nejsem v bunkru, ale normálně ve své pracovně. Tak on už snad vyléz. No tak vyléz, no dobře, ale prostě nebyl jsem v bunkru. Jasně, ono totiž tady se jedná o jinou věc. My si vůbec neuvědomujou ty naši politici, že tady se záměrně dělá v souvislosti s jinými činy protiruská nálada. Ale přitom si každý den, když si lidi ohřejvají obědy nebo vařejí obědy, tak si je vařejí na ruským plynu. A kdyby ten, abychom nebyli příliš devotní vůči tomu Rusku. Rusko ten plyn potřebuje prodat. A to je naprosto v pořádku. No a my ho potřebujeme koupit, to je taky naprosto v pořádku. Všimněte si, že ani v dobách, když jsme tady měli problém s růstem Mahometánu, tak jsem nikdy neříkal, že bychom s nimi neměli obchodovat. Jo? To proč ne, že jo? Férový obchod, který se oběma stranám vyplatí. Ano, proč ne? Na něm není nic špatného, pokud není jaksi provázen nějakými politickými podrazy a pokud je opravdu férový. Takže to, že si vaříme na ruském plynovém čertu, ten Rus by to stejně potřeboval prodat ten plyn. Ale je opravdu trapné řídit se nějakými prostě rozkazy ze západu. Vždyť jako z NATO nebo z EU, nebo co to je pro Boha, vždyť to jsou země, které, dáme si to postupně, ten vývoj posledních 2 měsíců nebo 3 měsíců, že jo. Jsou ten západ slavný teda. A podotknu tak nějak stranou, že pro moji generaci, možná víc než pro vaši generaci, je na tom smutný takový ten efekt zhrzené lásky. Já to vidím, jo, cítím to a přiznávám se k tomu. Protože jsme samozřejmě západ měli rádi, že jo. Obdivovali jsme je, chtěli jsme být jako oni. A ono to je takový, když zjistíte, že chcete být jako nějaký idiot, tak to není dobrý pocit, jo. Ale proberme si teda ten vývoj. Takže kus světa, který byl naprosto neschopen zareagovat na vypuknutí, řekněme, nebezpečné epidemie. Nejen to, ale dokonce tu epidemii roztahal do zbytku světa. Znovu opakuji, nebyla to Čína, ta začala zavírat města a podobně. Byli to západní obchodníci, západní turisté, západní letecké společnosti, západní idioti. Jo? Teď myslím do zbytku světa, tím myslím ty další země, Jižní Ameriku, Afriku a podobně. To opravdu neudělali Číňani. Dále, nebyly ty západní země schopny reagovat ani způsobem, kterým by reagoval prostě šéf dobrovolných hasičů tady ve Vesci. Jo? To znamená, dlouho trvalo, než se zajistili ochranné pomůcky, než se
zavřeli hranice, než se nějakým způsobem zajistilo nebo nezajistilo zásobování obyvatelstva, než se nějakým způsobem zajistili, řekněme, kompenzace ekologických škod, ne, ekonomických, pardon. Ve smyslu, někde se to podařilo víc, někde míň, ale země rovníkové Afriky se chovaly prostě způsobněji, ukázněněji a racionálněji. Tady je třeba dát trošičku, a ne trošičku, ale hodně, velký kredit i zemím středovýchodní Evropy, které se chovaly, řekněme, srovnatelně s těmi zeměmi rovníkové Afriky, což je pochvala v tuto chvíli. Protože západoevropské země a Amerika a podobně se chovaly naprosto idiotsky, ale znovu naprosto idiotsky. Vzpomínáme na tu herd immunity, na to, že to do Ameriky nepřijde, na to, že ve Švédsku tam to pořád ještě nepřišlo, až na to, že jim tam prostě starší lidi umírají jako na běžícím pásu. Jo? Takže Západ se ukázal jako naprosto neschopný, naprosto nezodpovědný. Pak se s tím ten Západ nějakým způsobem, řekněme, se srovnal, ne, prostě vzpamatoval, že jo, chybama se poučil, začal se chovat způsobněji a zodpovědněji, vypadalo to rozumně, ale vyhráno zdaleka není a najednou nám tady vypukl obří kravál ve Spojených státech amerických. Vlastně ještě než vypukl ten, řekněme, černobílý kravál, tak začaly vypukat kravály v Americe, v Německu, všude možně i u nás. Kravály, řekněme, takového toho popíračsko-netrpělíveckého charakteru. Jo? Začaly se tady objevovat teorie, že je to celé pitomost, jo? Že celý svět se spiklo, aby zničil, a teď úplně nevím přesně co, asi dovolenou v Chorvatsku českým nebo německým dělníkům. Jo? Ostudné bylo, jak na tuhle stu z mého pohledu vlnku, kterou mohli rozjet docela dobře vládní kruhy nebo vysoké korporátní kruhy, tak jak na, protože ti jediní na tom mohli vydělat, tak jak na tuhle tu šílenou vlnku naskočila nejen, řekněme, taková ta mainstreamová média, ale jak na ní naskočili i část alternativy, to jsem se opravdu za některé ty lidi styděl a patří to k tomu tématu, protože i ta část alternativy je, řekněme, součástí té západní ex-civilizace. A pak jsme viděli, že zatímco u nás to byly takové, že jo, mediálně internetové keci a hudrování, tak jsme viděli demonstrace v Německu, jo, proti opatřením, takové, řekněme, drsnější, hlučnější demonstrace ve Spojených státech proti opatřením, takže a hlavně popírání toho, že to fungovalo. Viděli, jakoby přece jenom ty západní země, včetně Česka, se udělali něco dobře a sami začali jejich média, jejich politici, jakoby sami popírat to, co udělali dobře. To je něco, co bylo pro mě naprosto nepochopitelné. Jo? Rozumíte mi? Něco se vám povede a začnete sám sebe trestat devítiocasou kočkou za to, že se vám to jako povedlo a začnete požadovat, aby se to dělo naopak. Opět, to není chování civilizovaných lidí nebo civilizovaných států a společností, to je chování kreténů. No. A tady v tomhletom, řekněme, nažhaveném ovzduší, opravdu to nemám připraveno, tenhle dlouhý projev, tak hledám slova, tak v tomhletom nažhaveném ovzduší došlo ve Spojených státech k incidentu, kdy prostě policajt zabil zločince, objevilo se to na videích a podobně a víme, přiznejme si, že ten policajt se choval jako opičák, jako prostě agresivní hovado, ten zločinec zemřel, smrti každého člověka je škoda, ale to se prostě stává, ten policajt sedí, ten policajt je obviněn z vraždy, ten policajt pravděpodobně dostane vysoký flastr a má zničený život a tak dál. Jenže to jaksi americkému davu nestačí. Americký dav zahájil naprosto šílené chování, což by ještě se dalo pochopit. Není to poprvé, jo? Americký černý dav umí dělat všelijaké vylomeniny. Ale najednou jde ruku v ruce s tím černým davem veškerý mediální mainstream, univerzity, intelektuálové, korporace, ano. Demokratická strana,
evropský mediální mainstream, evropské korporace, evropské univerzity, evropská média, evropští umělci a intoši. A to, co vidíme v posledních pár dnech, je, víte, co to je? To je naprostá exploze symbolického rasového sadomasochismu. Pozor, tohle tam je. To jede po těch úplně nejvíce prvoplánových primátích, v podstatě opičích, ne-li skoro plazích instinktech, kdy si lidé jedné barvy klekají a rituálně se ponižují před lidmi jiné barvy a provádějí u toho hysterické scény. A prosím vás pěkně, už nejenom v Americe, ale ve Švédsku, v Rakousku, v Německu, ve Francii. Jo? A zbytek světa to vidí. Zbytek světa to vidí. Kdyby byl Vladimír Vladimirovič Putin, abych tak řekl, člověk srdce měkkého a lítostivého, tak tu Ameriku vybombarduje z lítosti, protože ona už si nic jiného nezaslouží. A to je tak asi, co bych tomu všemu řekl. Jo, no to všechno ale je naprosto organizované a vyprovokované. Dokonce se tam sjížděli z Evropy antifáci, který to podporují, ale totéž tím, že to je vyprovokované a že to má v podstatě rozbít společenskou strukturu Spojených států, vyplývá i z toho, že v roce 2016 stejným způsobem policajti zabili bílého kluka. Na rozdíl od tohohle Floyda, to byl kluk, který nikdy neseděl, byl naprosto čistý a bylo to ze strany policisty omyl a on ho taky takhle zaklek na krka zabil ho. Nic se nedělo. Ano, jistě, protože to byl bílej. Věc si uvědomit, pane redaktore, v tomhletom novém světě, že jo, je třeba rozlišovat, že existují nadlidé a podlidé, přiznejme si to. A bílej kluk, který nikdy nic neprovedl, je prostě pod člověk. Ano. A jeho život jaksi nemá žádný smysl. No tak jako uvědomme si, že západní civilizace dospěla k rozdělení svých obyvatel na nadlidi a podlidi. Nebo já jsem zase řekl civilizace, i když to žádná civilizace není. A uvědomme si, že lidi, kteří vypadají přibližně jako vy, nebo já, nebo Václav Moravec, nebo Václav Havel, patří do té třídy pod lidí a něco s tím sakra už dělejme. Jo, a nebo když s tím nebudeme nic dělat, no tak naše věc, že jo, ale pak v těch transportech prostě skončíme a nebude to akorát tak elegantně a hygienicky organizováno jako posledně, protože to prostě se bude dít trošičku takovýma rwandskýma metodama, jistě si pamatujete z 90. let tu škaredou věc, která se stala ve státě Rwanda, Burundi. No ale právě vysvětlete nám, mají docente, důvod, proč ti bílí tady rituálně a s tleskotem a jásáním páchá ta civilizace, jak to nazval pan spisovatel Benjamin Kuras, bílý heterosexuální muž, teda i žena, tak páchají rituální sebevraždu této civilizace. Bílé civilizace. Chcete to opravdu vysvětlit? No, ano. No. Tak asi já v tom vidím opravdu ten skoro sexuální podtext, jo? Protože podobné scény bylo lze vidět dosud pouze, řekněme, na pornografických kanálech ve velmi omezeném nebo ve velmi specializovaném žánru, jo? Takovém tom žánru prostě bílý ponižuje bělocha. To existuje, takový žánr existuje, nebudu tady řekl, ale pokud je to, ale pozor, taky samozřejmě existuje žánr nacistická důstojnice bije mladého snědého Itala nebo koho, jo? A takže v lidských jaksi fantaziích a v podvědomí člověka existuje ledacos a to je v pořádku, protože hold jako za to tak nějak nemůžeme, za to, co v těch mozcích máme a co se nám tam přirozeným vývojem nějak uhnízdilo. Ale myslím, že až do roku 2020 existovaly poměrně slušné metody, jak tyhle ty věci, řekněme, kompenzovat, ventilovat, jak s nima pracovat a žít, jo? Například si pustit ten pornokanál, když se na to řeknu takhle úplně natvrdo. A takže jedno z možných vysvětlení prostě je, že
americkému daňovému poplatníkovi došly dolárky. Opravdu tam teď hrozí 30 milionová nezaměstnanost, že jo. A chtěl by si k těmhle těm pornoscénám nebo pornozážitkům přijít zadarmo. A promiňte, že to takhle zlehčuju, jo, ale to je přesně to, co se tam děje. Oni prostě provádějí na ulicích a veřejně věci, které když tak se možná někdy prováděli někde ve velké tajnosti v nějakých klubech, jako v malých uzavřených skupinkách a na bázi přátelské. Pozor, to je strašně důležité. A nyní to dělají na bázi nepřátelské a politické. No co jiného to je, než prostě vyhřeznutí naprostého šílenství. No. To je, tady jsme jaksi v rovinách jungovských, jo? Takové to probuzení, Jung mluvil o probuzení bílé bestie, tak tady bychom, když povstával nacismus, tak tady bychom mohli hovořit, řekněme, o probuzení nebo o zániku bílého submisiva nebo něco takového. A uvědomme si, prosím vás, že já o tom hodně mluvil, ale možná nikdy ne takhle natvrdo. Uvědomme si, že tahle západní civilizace opravdu za poslední léta si vytvořila model, kde čím je člověk úslužnější, služebnější, neschopnější, křivější, tak tím vlastně jde více nahoru. Stačí se podívat kolem sebe, že jo. Když budu úplně natvrdo, naprosto konkrétní, tak podívejme se na primátora Prahy, že jo. Podívejme se na předsedu Občanské demokratické strany, že jo. Podívejme se na lautr celé vedení Evropské unie až na starého Timmermanse, který si tam mezi těmi hňupy, on je hajzl, jo, ale je vidět, že si tam mezi těmi hňupy libuje a užívá si toho, jak s nima manipuluje, jo. A dneska nádherná scéna, doporučuji uchylným posluchačům, velice přátelsky to teď říkám, scéna z pohřbu toho kriminálníka amerického. A ten krimoš má zlatou rakev, já to samozřejmě nevím, jestli je celá ze zlata, nebo jestli je to jenom nějaké pouťové zlato. A teď tam hraje nějaká ta smuteční hudba, stojí vedle té rakve fakt takový prostě jako velký chlap a velká samice, řekněme, samozřejmě stejné barvy, jako byl ten zesnulý, nejspíš blízká rodina, co já vím, bratr, manželka, něco takového, stojí vedle té rakve. A před tou rakvou klečí starosta Minneapolis. Jo? A ten starosta Minneapolis, a není to takové, jako že by jako poklekl, položil kytičku, prostě jak se to na funusu sluší, ale ten blbec tam prostě, to trvá možná 5 minut, to video, ten blbec tam klečí, nahlas štká, jo? Že to prostě přezvukuje tu hudbu na tom videu, má na hubě roušku, což je samozřejmě v pořádku vzhledem ke karanténě a podobně, ale dává to té scéně ještě takovej prostě šťavnatější vizor, abych tak řekl. A málem si tam prostě jako začne plazit po té rakvi nebo tak cigánská plačka, jo? Ale pozor, ve scéně cigánská plačka se na tu rakev vrhne celá ta rodina třeba, jo? Když to tam klečí tenhle ten imbecil, kdežto ti černí pozůstalí důstojně stojí, teda důstojně, oni mají co dělat, aby se ubránili, škubou se jim samozřejmě koutky z té scény, jo? Komu by se neškubali, že jo. A je to vidět na tom vidku. A nějaká taková, je tam s nima taková mladá, já bych tak odhadl 16, zase členka té rodiny, možná sestřenice, dcera, co já vím. A ta se v jednu chvíli podívá do kamery, a v těch očích už je vidět takový ten výraz, ať už toho nechá, už to trvá, jo, prostě pro tu mladou holku, která tam stojí na tom pohřbu. A ten blbec tam prostě dál šaškuje. Takže prostě taková ta karikaturní cikánská plačka, tyhle prostě scény, které známe občas a vidíme, jsou mnohem důstojnější než to, co tam dělá ten idiot, ten starosta Minneapolis. A ještě na tom hezké, jak ten starosta toho města vypadá. Já jsem taky drobný chlap, jo? Ale on je ještě takový štíhlounkej a to já jsem byl za mlada. On tam prostě vypadá, on vypadá úplně jako Emmanuel Macron, jo? Takhle to stačí asi. Zezadu prostě by ho člověk nepoznal od toho Emmanuela Macrona. A teď prostě mezi těmi velkými vyžranými pozůstalými to působí naprosto, ale naprosto fantasticky. A opravdu doporučuju se na to podívat.
protože ta scéna hovoří za vše. Já jsem to teda neviděl, ale viděl jsem jiné video a to bylo z Vídně, jak tam taky mladá, bílá, asi 16-letá nebo tak nějak holka do 20, klečí před černochem a líbá mu boty. No jistě, to je přesně ono. Prostě jakési primátní potřeby, které patřily do fantazii klubu a hlavně do přátelského prostředí, prosím vás pěkně, se nám tady ocitli v prostředí, kam vůbec, ale vůbec nepatří. Jo? A já myslím, že jsme do toho zabředli až příliš, prostě naše elity zdegenerovaly a fór je v tom. A veliký skok, který zároveň není skokem. V Německu chtějí zakázat provoz motocyklů o víkendech. Ano. Jako motorky. Jo? Ano. A proč je to důležité, nebo proč to říkám v této souvislosti? Protože jaksi ježdění na silných strojích je, řekněme, takovou víkendovou zábavou silnějších samců a těch, kteří by jako chtěli mezi ně patřit. Samozřejmě každý, kdo má motorku, je silnej samec, co si budeme povídat. Jo? Ale je to takovej symbol, jo, rytířskoství, chlapáctví, svobody, ovládání něčeho velkého. Prostě já myslím, že kdo poslouchá, tak ví, nebo kdo ví, tak ví. A najednou to německá vláda, prostě to jsou ti, co klečí, chtějí svým, to slovo je blbé, ale nenapadá mi lepší, soukmenovcům, sourasovcům, řekněme, prostě lidem stejného etnika zakázat. Takže to málo toho chlapáctví, nebo řekněme síly, nebo rytířství, jo, které ještě v té západnici, v tom bílém etniku, mluvme na rovinu, které ještě tomu bílému etniku zbývá, tak ti subáci, kteří tomu bílému etniku vládnou, chtějí zakázat. Jo? Takže dobrý, tak budeme potlačovat naše vlastní potenciální ochránce a potenciální chlapáky a potenciální rváče, abychom mohli líbat boty cizím potenciálním rváčům. A pak se budeme strašně divit, když z nás ti cizí potenciální rváči udělají hnojivo. Ano. No, já už se tomu jenom směju, jo? Protože to jsou věci, které jsem předvídal, které jsem viděl a cítil před 10 lety. A jsou to, ale odehrávají se mnohem bizarnějším způsobem, než jsem čekal. Já čekal postupnou islámskou infiltraci, s ruku v ruce s tím jdoucí, řekněme, rasové záležitosti, buď více nebo méně, postupné sílení vlivu té, řekněme, expandující strany a nakonec možná i nějaké konflikty, dělení moci, tyhle ty věci. Nenapadlo mě, že si tady bude celá jedna kdysi slavná, kdysi civilizace klekat do prachu a líbat boty. A kdyby to aspoň bylo kvůli, co já vím, nějaké vystřívané vesnici, dámy prominou, ale je to kvůli prostě tomu, že nějaký fízl zabil nějakého krimoše. Jo? Já, teď prominou policisté. Jo? Ale víme, že takové věci se někdy stanou. Víme, že jsou špatně, víme, že se to nemá stávat, nikomu se nám to nelíbí, ale udělat kvůli tomu celoplanetární, ne, ale udělat kvůli tomu mezinárodní rotiku, no na to už musí být někdo fakt blbec. A ten blbec, milí posluchači, je západní civilizace. Ono to totiž, oni na to jenom čekali. Oni opravdu čekali na příležitost, tak jako čekali ti globalizátoři na příležitost, kterou jim poskytla ta pandemie toho koronaviru. Ale pane redaktore, já tady mám trošku výhradu. Kdo jsou ti globalizátoři a kdo by tady na něco čekal? Vždyť uvědomme si, že tohle se nemůže hodit nikomu. Teda takhle, víme, kdo na tom vydělá. Jo? Buďme tady... To jsou to oni, ti, co na tom vydělají. Ne, vydělá na tom, prosím vás pěkně, Čína, Indie, Ruská federace. Protože to jsou jediné a jejich jaksi sféry vlivu. Protože to jsou kusy světa, které mají vojensky, technologicky, finančně, surovinově na to, aby prostě se bez té západní civilizace obešly. A vydělají neznamená, že půjdou pro Boha okupovat Evropu nebo něco takového, na to se vykašlou. Možná tady pošlou nějaké uklízeci čety, nějakých Bengálců, až bude po všem, jo? Ale
nedovedu si představit, kdo by na tom jako vydělal. Jak by na tom mohli nějací, vy asi máte na představu o nějakých bankéřích nebo takových přesně, věcech, jako přesně, kteří... Tak. Zatím takový Gatesové například, za který jsou za tím nápadem a za tím povinným očkováním vakcínami. A myslíte, že až ta parta s těma baseballovýma pálkama vlítne Gatesovi do rezidence, že mu nenatrhne prdel, protože je Gates? I ten Gates nebo Ceres nebo tak nenatrhne, jsou z hlediska těch frajerů z těch ulic prostě úplně stejná hovna jako kterýkoliv policista. Pane docente. Gates praštěný baseballovou pálkou do hlavy je úplně stejně ztracený jako prostě nějaký poslíček od McDonalda praštěný baseballovou pálkou do hlavy. Jenomže tady je malý rozdíl. Tady mluvíme. Tady je malý rozdíl. Toho poslíčka nebude chránit nejenom soukromá armáda, která si říkala kdysi Blackwater, než si říká Academy, tak ale bude ho bránit i státní národní garda, aby se tam ti s těma baseballama nedostali. A proto tady je snaha celosvětově i ve Spojených státech, tam se jim to nedaří, ale tady v Evropě se jim to daří odzbrojit místní obyvatele, aby se právě nedokázali těm opicím s těma baseballovými pálkama bránit. A vydělají na tom, pane docente, ti, kteří usilují o to, aby tady zůstala ta zlatá miliarda. No, protože... takhle, pane redaktore, možné to samozřejmě je. To, že tady vidíme organizovanost, autobusy, peníze, právní služby, na tom jednoznačně, to máte jednoznačně pravdu, s tím jednoznačně souhlasím. Ale současně si tady, ať už kdokoliv, a já vidím tu organizovanost spíše více z dola, jo? Spíše o úroveň dvě níže. Opravdu si nemyslím, že by ti super miliardáři byli až takový předvídavci a tak, protože jsou to mamlasové, jo, mezi náma. Ale povězme si to takhle. Správně říkáte, že tam je ozbrojené obyvatelstvo, tak tady ti hikové a redneci, prostě malá městečka, venkovské komunity, americký venkov. Jo? Ti se nedají, že jo? Představa, že by nějací chuligáni vlítli do nějakého prostě Twin Peaks a tam něco zkusili, je představa jaksi úsměvná, protože ti chlapíci tam mají ty velká auta a ty rychlé pušky velké. Že? Ano. A mají je tam všude. Ale takže uvědomme si, že státní moc je v rozkladu. Jo? Když ti policajti a tihle gardisté národní klekají a když ministr obrany odmítne prezidentův návrh vyhlásit bojovou pohotovost vojsku, jo, a ještě kňučí, že to bylo rasistický, či co, a prezident s ním nevyrazí dveře, jo, a je to v médiích a tak, tak a státní moc už je, to už není. Jo. Tam došlo, jak by řekl Karel Marx, k odumření státu. Jo. A nyní nejspíše nastane, takový můj, ale možná se mýlím, že to bude eskalovat a že se tam prostě bude střílet a že to bude venkov proti městu nebo prostě jedni proti druhým natvrdo. A co pak budou dělat ti Gatesové v těch svých rezidencích? Vždyť se ocitnou mezi dvěma ohni, jo? A jakmile jste mezi dvěma ohni, tak už vám žádná soukromá armáda nepomůže k ničemu, že jo? To jste prostě ztracen. Oni mají své soukromé ostrovy. No, tak budou na soukromých ostrovech. Podívejte se na to tak. Já jsem strávil většinu karantény na soukromé chalupě, vy jste ji strávil ve soukromém městském domě a přiznejme si, že nás to tam úplně nebavilo. Teda nás jo, protože máme dost své práce a koníčku a umíme se zabavit, ale přiznejme si, že občas člověk jaksi zalitoval, nebo ne zalitoval, zastesklo se mu po těch ostatních lidech a podobně. Takže soukromé ostrovy jsou jaksi řešením krátkodobým. Oni tam budou s manželkou, co? Na těch soukromých ostrovech. No, tak ne, s manželkou, tam budou celé party. No, jasně, ale to prostě představte si, že byste byl... fakt představte si, že se jmenujete Bill Gates a jste na soukromém ostrově s tím, jak se jmenuje ten, Zuckerbergem a Senešem a jak je asi tak jako ještě 6 až 7 podobnýma vylízancema. K tomu nějaký Epstein, jo? K tomu nějaký haremek blbejch ženských, no ne, prostě tohle to není nic, oč by stálo za to stát nebo usilovat. A pokud to mají takhle vymyšlené,
tak jim opravdu blahopřeju k veliké prozíravosti a genialitě. Pokud ty Gatesovy soukromé ostrovy budou fungovat stejně skvěle jako jeho produkty, jako produkty jeho softwarových firm, tak fakt blahopřeju a až potom, no prostě nemůžou na tom vydělat. Tohle už je situace, která nemůže vyhovovat nikomu, protože jaksi rozklad konzumerských návyků, jo, rozklad ekonomiky, rozklad řádu a práva, abych tak řekl, nemůže vyhovovat vůbec nikomu. Kdo na tom vydělá, budou ty nastupující velmoci, nebo nastupovali tady byly pořád, ale prostě ty velmoci, které se tomu umí ubránit, a to je Čína, Indie, Rusko a další země, teď prostě Vietnam, že jo. Ano, a proto tak jsou, pane docente, tak napadány u těch vymaštěnců, protože oni se tomuhle tomu všemu postavili a brání se tomu. A já jsem už v roce 2014 vyšel takový manuál, jmenuje se to Štrasburské memorandum. Když jsem to v roce 2015 v rádiu čet, tak mi lidi psali, že to je šílenství. Ono se to totiž přesně tohleto, co bylo co se děje, to bylo naplánované. A tam se právě psalo o tom, tom Štrasburském memorandu, že plus minus v roce 2020-2021 vypukne občanská válka, řízená občanská válka ve Spojených státech. Já myslím, že teď by měl někdo rehabilitovat Daniela Landu a jeho skupinu Orlík, že jo? Protože oni začátkem 90. let měli takový ten text, bude válka rasová, a za to byli vyloučeni ze slušné společnosti. A ona bude. Já je taky pokládal za idiot. Já jsem dneska nějaký divoký s těmi hrubými výrazy, ale taky jsem je tehdy pokládal za gentlemany poněkud přehánějící, ale bral jsem to jako uměleckou licenci, možná nevkusnou, jo, ale prostě bral jsem to tak, že to kluci přehánějí, a oni ho nepřeháněli, no. Ono to umění někdy umí předvídat. No, vemte si, co si budem povídat, vemte si Tomáše Ortela, který v roce 2004, a to vím přímo od něho, když tady byl, tak v roce 2004 napsal Mešitu. V době, šikovnej, opravdu. Klobouk dolů. V době, kdy tuto skladbu, nebo tenhle ten problém, nikdo z nás nevěděl, neočekával. Tak to zas jo, ale nepokladali jsme to za něco, co by nás pálilo. No takhle veliký, přesně tak. Člověk to sledoval, čuměl, koukal, četl, ale nezvedlo ho to ze židla. Ano, že? Nezvedlo ho to protože ze židla. První věc. Člověk si říkal, však on to někdo vyřeší, že? A on to nikdo, nebo začne řešit, nebo nějak se k tomu postaví. Postavil se k tomu ten Tomáš Ortel, pár dalších, mohli bychom, musel bych lovit jména z paměti, ale byli tady tací, co tak nějak předvídali, ale Olga Riantová třeba, že buddhisté čeští třeba se už tehdy snažili něco s tím dělat. Ale on i Karel Gott. No, prostě byli tady tací, ale přiznejme si na rovinu, že někteří lidi vidí trošku dál a často to jsou ti umělci a takhle, já bych mohl teďkom si postesknout i na Tomáše Ortela, i na Daniela Landu, byly tam třenice mezi náma, nějaké řekněme někdy, jo, ale musí se nechat, že předvídaví byli. Ano, byli předvídaví. Další věc, která tady ještě nezazněla, myslím, že to je minister spravedlnosti a generální prokurátor Munisi William Barr, Clintonovi, teda Trumpovi vlády, tak on prohlásil, že má informace ověřené, že ty rozmíšky, no, ty rasové boje tam, v podstatě ten začátek té rasové občanské války, protože jestliže se vypalují policejní stanice, rabuje se, tak to s protestem nemá nic společného. Dokonce, že má informace o tom, že to organizovala americká Antifa a že se tam sjíždí členové Antify z celého světa, pokud se tam teda dostanou, ale oni už tam přece byli, někteří, protože to čekali. A druhá věc, co říkáte, pane docente, tomu, že zatímco se tady
srdcerivně klečí idiot nějaký starosta Minneapolis před nějakou zlatou rakví recidivisty, který měl 5 let za loupežní přepadení, drogoval. Jistě, prostě byl to gauner. Byl takhle, to gauner. Já už jsem to říkal, ale musím to zopakovat. Nikdo si nezaslouží zemřít prostě udušený pod policejním kolenem, ale gauner to byl. No tady prostě se potkali dva gauneři, řekněme agresivní policista a agresivní zločinec, a jeden z nich vyhrál. To se stává, jo? A není důvod kvůli tomu klečet před zlatýma rakvema. Tak. Ale v součástí těchto nepokojů, abych to řekl kulantně, tak byla i vražda bílého policisty, který byl, když to dělal, prováděl normální činnost, kterou dostal nařízenou, který byl střelený do hlavy. Mm-hmm. Já mám pocit, že těch mrtvých už tam je víc. Ale tady další. Byla to stejná vražda z opačného gardu. Jestliže ten jeden policajt bílej udusil kolenem toho černého gaunera, jak správně říkáte, tak si to odnese ve vězení. Ale tady se, a dělá se z toho národní tragédie a já nevím co ještě, a srdcerivný videa, a bílý holky líbají boty černochům, no hrozný. Ale tady se zabije představitel státní moci, který koná svou povinnost a je ticho po pěšině, protože to byl jenom bílej chlap. No jistě, podívejte se, myslíte, že když při křišťálové noci majzli nějakého žida baseballkou, že se z toho dělala nějaká tragédie? No, prostě přesně. Nedělala. Uvědomme si, že v tom, co bývala západní civilizace, je prostě běloch untermensch, jo? A bílej policajt je lovná zvěř. A já teď to prosím vás pěkně se obracím na případné posluchače z řad našich silových složek. Pánové a dámy, chcete být lovná zvěř? Tak podporujte vládu a politiky, kteří nás drží v imbecilní západní civilizaci. Budete lovná zvěř. Je to fakt na vás. Já už s tím nic neudělám, já píšu knihu o motýlech. Pardon, že to takhle říkám. No, další věc. Víte, ono už toho je až příliš, protože si vemte jenom ten úplně bezostyšný dvojí metr. Ten Sudánec, nebo co to bylo zaš, ten černoch, co znásilnil tu 14-letou... No jistě, to je strašně dobře, že jste to zmínil, a já vám vezmu slovo, mohu? No, povídejte. Sledoval jsem to samozřejmě, ono to teď jelo v takové smršti, jo, že právě proto jsem přehlídl ten nešťastný Ricin. Dostal 2 roky. Jo? Ano. A ta holka bude mít doživotní následky, se říká. Ano. Rodinná tragédie a tak dál, ale a on dostal 2 roky, kdo ví, jak, podle mě do Vánoc venku, ale to nevíme samozřejmě. Zatím se odvolali obě strany. Odvolali, vidíte, to jsou zase, člověk nevidí všechno, takže obhajoba by ho chtěla pustit úplně, no to je. Ano, pěkné. Protože on je nemocný, on je schizofrenik jako každý zločinec ze strany migrantů, tak je psychicky nemocný. Teď to čteme nesadně. Nebo sranda, ona to žádná sranda není. Oni totiž z hlediska našich tabulek, abych tak řekl, nebo z hlediska našich učebnic, těch psychiatrických a lékařských, asi opravdu psychicky nemocní jsou. Jo, posluchači, uvědomte si, když je nějaký borec, který věří, že je tady nějaký Aláh, jo, tluče hlavou o zem, navíc věří, že běloši, teda že nevěřící a židi mu celou dobu ubližují a podobně, tak takový člověk prostě při běžném psychiatrickém vyšetření bude označen za schizofrenika. Takže oni psychicky nemocní jsou, to jako to souhlasím. Ale stejně jako byli z hlediska dnešních tabulek psychicky nemocní, řekněme, vůdcové Třetí říše, nebo ty jednotky Janičáru, které obléhali Vídeň. Jo? To prostě jsou blázni. Ten konkrétně islám opravdu s šílenstvím pracuje. Hmm. Ve svých věřících ho vytváří a pak ty šílence posílá jaksi do boje. Že jo? Ano, ano, ano. Takže že jo, nejlepším přirovnáním je tady asi to staré Winstonovo-Churchillovo přirovnání ke vzteklému psu, že jo.
Vzteklý pes je vlastně také psychicky nemocný, protože ten virus vztekliny napadá centrální nervovou soustavu. Jo, to je definiční prostě psychicky nemocné zvíře. Takže necháme se pokousat a necháme toho pejska pokousat naši rodinu, že jo, a sousedy, protože je psychicky nemocný, anebo ho prostě normálně zastřelíme. A v 19. století a v první polovině 20. by nikdo neváhal, psychicky nemocní pejsci a psychicky nemocní útočníci se prostě normálně stříleli, ať už z pistole nebo z mašinkvéru. Ale my jsme se dostali do situace, kdy se teda ti psychicky nemocní útočníci osvobozují, či co? A já bych se vůbec nedivil, kdyby se nám tady znovu objevila vzteklina, nedej bože. Teď myslím vzteklina psů a líšek a koček a těhle, prostě ta normální, ta výroba vzteklina. Zvířecí. Já bych se vůbec nedivil, kdyby naši poblblí aktivisti začali křičet, že utratit psychicky nemocného pejska, kočku nebo co já vím, křečka, je zločin a že se máme nechat pokousat. Tam jsme se dostali, jo? Ano. A na druhou stranu, ale takže on dostal 2 roky, obhájce chce, aby byl umístěný do léčebny a ten trest jako by mu byl zrušen. Samozřejmě státní zástupce žádá vyšší trest. Ale jenom den poté proběhl soud s otcem a 3 syny, byli retardovaní, píše se, že byli všichni retardovaní, kteří zneužívali holčičky, které jim chodili dobrovolně. A ty dostali palety. Ten otec jako hlavní dostal 5 let. Nikoho nezavraždil. Chodili k ním ty holky určitého etnika asi dobrovolně. Takže tady ten migrant zbije holku, znásilní, okrade o ten telefon, dostane 2 roky, jestli tam bude sedět, tak to bych se velice divil. A proto je blázen. Ale stejný blázen Čech, stejný blázni, protože i ty 3 kluci byli retardovaní, kromě jednoho toho osvobodili, že byl malý ještě, tak dostanou palety. No, pane docente, kam jsme se to dostali? No, dostali co jsme se to dopustili? Znovu, když je to jednoduché, jo? Seš bílej, seš pod člověk, na pod lidi musí být přísnost. Už si to uvědomme, milí pane redaktore a milí posluchači, že na pod lidi musí být přísnost a tak dostanou vysoké palety, že jo? Seš Afričan, tak seš nad člověk, na nad člověky nesmí být přísnost, kdo to kdy viděl, tak dostane nízkou paletu, no tam jsme se dostali. Mě spíše zaujalo, teda když zůstaneme ještě u toho nešťastného případu, tak nejdříve ta jaksi implikace bezpečnostní. Jo, ta je jasná. Každý blbeček z Malí nebo Mauretánie nebo kýho čerta odkud, který se zrovna nachází někde v Drážďanech nebo Lipsku, si může koupit lístek na vlak a přijet si prostě do Litoměřic nebo Terezína nebo Ústí nebo Děčína nebo kam a tam si prostě znásilnit puberťačku a když bude mít smůlu, tak bude sedět 2 roky. Jo? Tam jsme se dostali. Takže ten signál, který byl vyslán, je naprosto jasný. Prostě v Česku se znásilňovat může. Jo, jsou z toho trochu problémy, no ale tak 2 roky, co to je, že jo, za chvíli jste venku. Druhá věc, která mě zaujala, bylo, že že to soudila soudkyně a myslím, že bychom to měli tady znovu zopakovat. Soudkyně Litoměřického okresního soudu JUDr. Alexandra Šetková a když jsem si ji trošku googloval, tak jsem záhy zjistil, že pár let tomu nazad soudila Ivana Drnka. Zaregistroval jste ten případ? Soudila mudr Ivana Drnka, což byl lékař, který zneužíval, prosím vás pěkně, nezletilé pacientky v nemocnici. Ano, vím. Jo? Nebyl až tak hustej, že by jaksi zasouval, ale všelijak jim prostě sahal všude a nutil je vkládat úd do úst a podobné věci, jo. A říkal tomu masáž. A já si samozřejmě, asi se zhodneme, že nezletila pacientka v nemocnici, která je úplně bezbraná, jo. V nemocnici to není nikdy dobrý, že jo. Ano. Jste odříznut, bez kontaktu, že jo, smutno je vám a podobně.
Asi se shodneme, že nezletilá pacientka v nemocnici a ta 16-letá slečna někde na louce je úplně stejný hnus a úplně stejné dno. Jo? Ano. To znamená, ten mudr Ivan Drnek je úplně stejné hovado jako ten kreten z toho malý. Jo? A ten mudr Ivan Drnek dostal podmínku, prosím vás pěkně. No. Podmínku, jo? To znamená, v Litoměřicích mají soudkyni, takže je to vzkaz všem úchylům této země, jo? Teda takovým těm nekonsensuálním úchylům, násilníkům, řekněme si to, jak to je. Zajeďte si prostě do okresu Litoměřice, tam je to dobrý, tam můžete jako řádit, jak chcete, dostanete podmínku. Když jste bílej, dostanete, a je to málo sledováno mediálně, dostanete podmínku. Když jste černej, dostanete teda ty 2 roky, záleží ještě, jak budete šikovnej v tom fixování té těch psychických poruch a jakého budete mít advokáta, jo? Takže Alexandra Šetková, jo? To je ta soudkyně, která takovýmhle způsobem soudí. Zajímavé je, že ona žije v těch Litoměřicích, jo? To mě na tom zarazilo. Prostě bába, která si přeje, aby po jejím okrese, po jejím obvodu, jak si pobíhali zvrhlíci a vrhali se tam na mladý holky. Tak buď závidí těm mladým holkám to mládí, anebo by chtěla taky. Jo? To jsou jediné dvě možnosti, které si tady dovedu vysvětlit. A ano, milí posluchači, a ano, milí orgánové činí v trestním řízení, horují tady za to, aby Alexandra Šetková, aby to jméno bylo jaksi zapsáno na zeď hanby, aby ta osoba nevycházela z domu, protože ta osoba je prostě nepřítel této společnosti. A jsme u problému. Podívejte se na 35-letého soudce, který soudil tak důležitou a složitou kauzu, jako je kauza Walderode. Jo, prosím vás pěkně, ale ta doktorka Šetková, nechci teda, kdyby to byla dáma, tak ji nechci ublížit. To je 50 leta prostě... Ne, já bych to býval vysvětlil. Na druhou stranu máme 75-leté soudce, kteří už za 2 roky, a to je případ soudce v Ústí nad Labem nějakého, za 2 roky nevyřídil jeden jediný případ, měl tam spisy do výšky 1,5 až 1,3 metru nadskládané, a protože tady máme takovou legislativu, kdy soudce je prakticky neodvolatelný, tak se mu nic nestalo, stál před kárnou komisí a řekl mu, ty musíš nějaký jeden případ udělat. A já se vás ptám právě z těchto důvodů. Nebylo by na místě, když už je Amerika takový náš vzor, po vzoru Ameriky dát za prvé omezený mandát všem soudcům, včetně ústavním, volit je přímo, jako v těch Spojených státech, a potom mandátu hold by už je nikdo nemusel zvolit. Jak byste se na takovouhle legislativu díval? Já jsem o tom nepřemýšlel takhle podrobně a jisté je, že rozhodně bych nebral Ameriku jako náš vzor, to už tady nechci slyšet, jo, pane redaktore, nikdy. Ale já to neříkám, ale já vím, že jo. To je ale prosím vás pěkně, jisté je, že ten Augiášův chlív, zvaný místní justice, se musí vyčistit, musí vymést. Podařilo se to jakýmsi způsobem v Polsku, možné to je. Samozřejmě za to bylo Polsko obrovsky kritizováno těmi blbečky z Bruselu, ale to je už nepodstatné. Řekněte někdo tomu Babišovi a tady těmhletěm lidem, že co si myslí Brusel, je nepodstatné. Brusel a Washington jsou mrtví, jo? A pokud si to neuvědomíme a nezačneme si naše věci zařizovat jaksi po svém, tak nás do toho, do té žumpy stáhnou sebou. Já se obávám, že podívejte se, jak to vypadá ve volbách. To je pořád stejné, takže do té župy pravděpodobně asi spadneme. Máte samozřejmě naprostou pravdu. Proto znovu posluchači a znovu pane redaktore, pokud vám vyhovuje, že jste pod lidi a že vás bude tady nějaká chátra střílet a vaše dcery znásilňovat, tak volte, jak volíte, jako pohoda. Jo? Jo? Já tady nejsem žádný spasitel nebo něco takového, abych se tím nějakým způsobem rozštiloval. Já se už fakt jenom bavím. Jo, volte si, jak volíte, budete lovná zvěř a z vašich dcer bude řezivo. Nebo volte nějak jinak. To je jedna věc a druhá věc. Podívejte se, jak svým způsobem
se, tam to nejenom, že by se musel vyvíjet Augiášův chlív v justici, ale i v médiích. Co říkáte na to, teď poslední otázka před přestávkou, že tady byli dovoleni tři lidé tajnou volbou ve sněmovně do Rady České televize a pan pirát, europoslanec nebo eurokomisař nebo europoslanec Kolaja si stěžoval na Evropskou komisi dopisem otevřeným, ještě to tady zveřejnil, že to je prohra demokratické České televize a že v podstatě tady je nějaký mediální puč. Oni dovolili, prosím, z 15 členů té Rady České televize, šest, nejdřív tři, teď tři, z čeho ty druzí tři, ty poslední tři jsou opravdu, řekl bych, dobří kandidáti. A oni z toho dělají to, no jak tohle to byste okomentoval, pane Rosi? Já bych to prostě okomentoval tak, že Kolaja si může, nebo jakýkoliv jiný Jouda, si samozřejmě může psát komu chce, co chce. Ale šílené je, že to vůbec někdo řeší, nějakého Kolaju, jo? Že vzal nějaké Evropské komise a Evropská komise co? No, tak, to řeší. No, uvědomme si, buď jsme suverénní země a tam ten Kolaja nějaký je prostě nějaký šášo poslaný někam do parlamentu, který stejně nic neznamená, etc., etc. A nebo teda, nejsme suverénní země, pak nás ten Brusel stáhne tam, kam stahuje tu západní Evropu, budeme lovná zvěř, z našich dcer budou otrokyně a řezivo. Znovu, Kolaja, nekolaja, mě to jako nezajímá, jo? Prostě buď tady něco znamená legitimní volba našeho jaksi zákonodárného sboru a Kolaja je naprosto zbytečný nějaký odpad, jo? A nebo je Kolaja a Evropská komise, nebo jsou důležitější a pak budeme ta lovná zvěř. Nic jiného tady není vůbec podstatné a opravdu takhle jednoduše, průhledně jsou ty karty rozdány. To je dobře, že to slyšejí. A měli by to slyšet ale posluchači toho mainstreamu hlavně, protože posluchači se jako, rádia to víte, vidí. Mainstream, ale takto. Vím, že se blíží přestávka. Já mám pocit, pozoruju kolem sebe, že ten mainstream, nebo co je mainstream, ale že prostě národ se nějakým způsobem zachovává nebo reaguje na tu situaci. Řeknu příklad důležitý. Jezdím teď po Blanském lese, to je taková oblast mezi Budějovicemi a Krumlovem, v podstatě oblast malých vesniček a bývalých polosamot, usedlostí, takových velkých statků, jo, roztroušených v těch kopcích tady. A vidím, nebydlí tam chudí lidé zcela zjevně, ale ani nějací, není to Florida, jo, ani nějací superboháči. Vidím, že všechny ty statky a velká stavení se opravují nebo jsou opravená, staví si ploty, stojí před nima ty velké auta. To znamená, že já to čtu, když tak to pozoruju na svých výpravách a vycházkách a výjížďkách, já to čtu tak, že se lidé, rodiny stahují do sebe. Dělají pro sebe, ne izolují, samozřejmě chodí do práce ti lidi někam a podobně, ale je to taková ta vnitřní emigrace těch 70. 80. let postavená ovšem o úroveň výš, protože ti lidé mají prostě ty velké auta a ty zbraně, to mají nepochybně. Jo? A není to prostě ta chatička u Sázavy, ale je to veliký statek. Jo? Takže vidím tady, že lidé reagují takovou tou prvotní obranou, to znamená stáhnout se k rodině a snažit se nějakým způsobem od té čím dál tím besnější společnosti izolovat. Vidím to opravdu po celé republice. Mám ale obavy, že to není ten správný recept. Jo? Je to na půl cesty správný recept. Je správné se zařídit pro sebe, ale pak je třeba myslet i na tu komunitu, na ty ostatní, protože jinak dopadnou jako ten Bill Gates na tom pustém ostrově. No? Pane docente, my si ty dáme ještě do díky přestávku, jako obvykle. Pustíme si, i když jste s ním měl nějaké rozepře, tak si pustíme. Ne, ale to bylo v dobrém míněno, jo? Prostě dva dospělí chlapi nemůžou být úplně jednoduše, že jsou jaksi teplí bratři, že jo? Jo. Ne, jasně, každý je to, já nemám taky všechny názory shodné s našimi hosty a řekl bych, že si držím svý názory a právě proto tady to rádio je, aby zazněly různé názory. Jen je tam pustíte, oba dva klidně, nebo jednoho po druhém. Orlika nemám, ale pustím tam Tomáše Ortela a začnu Mešitou. Takže ve 4:09 se budu zase těšit, jo? Ano, jdu si odpočinout. Naschled. Naschled zatím.
je po přestávce a já volám pana docenta Konvičku. Slyšíme se, pane docente? Slyšíme se, jsem tady, přeju dobrý večer všem. Tak ještě jednou přeji taky dobrý večer. A než bych dal prostor posluchačům, jenom upozorním, že můžete i potom telefonovat. Doufám, že to bude fungovat. Na telefon 731 720 756, tak bych se chtěl předtím ještě zeptat vás, pane docente, na jednu věc. Když už jste teda tak rozjetej, jak vidíte a jak vnímáte ten ohromný nárůst toho, té nenávisti, která tady panuje vůči přesně těm státům, které jste vy vyjmenoval, že se bránějí té degradaci bílý rasy nebo bílý civilizace, nenávistí vůči Rusku, Číně a tak dál. Já jsem ani neřekl bílé, jo? To možná vyplynulo, ale já mezi ty státy zahrnul Indii. Ano, Indie taky, bych mezi ně zahrnul Izrael. Brazílie mě zklamala okolo covidu, ale prostě není to záležitost, abych tak řekl, černobílá, jo? Je to, přiznejme si, záležitost civilizace versus anticivilizace. Čína, Indie, Rusko teď vynechám, se mermo moci snaží o, řekněme, zlepšení životní situace obyvatelstva, odstranění chudoby, odstranění zdravotních epidemiologických problémů, ochranu životního prostředí ku podivu. Samozřejmě problémy tam mají obrovské, jo? Teď to jsou věci, které by si vůbec nedovedeme představit. A vybírají si z toho, co vytvořila jaksi euroamerická civilizace, to, co se jim hodí, to, co si myslí, že se jim nehodí, to si samozřejmě nevybírají. Jo? A takže ta nenávist vůči ním, to je zase nenávist toho bílého otroka vůči tomu, co se mu podařilo. Jo? Chápejte, to sebemrskačství obnáší jako současně nenávist vůči všemu, co jsme, co naši předkové dokázali. Ona to je do značné míry i taková nějaká nenávist vůči předkům tady z hlediska té západní ex-civilizace. Jo? A je to samozřejmě ostudné, je to trapné, je to hanebné, ale ono se to někdy v dějinách stává, že některé civilizace odcházejí, ty, které odejdou, že jo, které jsou, jaksi, které umřou, a ty, které nastoupí na jejich místo, si dokážou z toho jejich, z těch jejich výsledků nějak vzít to, co je k něčemu, když to řeknu jednoduše. Známý příklad, který znají všichni z dějepisu 6. třídy základní školy, je Řím, který si vzal něco z řecké kultury a díky němu ta řecká kultura pokračovala, byť řecké městské státy upadly do provinčnosti. Já budu rád, když si Čína, Indie, Rusko vezme ze západní civilizace třeba zájem o vědu, zájem o poznávání, svou oblíbenou ochranu přírody a biologické rozmanitosti. A opravdu, co se bude dít v západní Evropě a v Americe, je mi už úplně putna. Byl bych nerad, kdyby došlo ke zničení uměleckých sbírek, muzeí, galerií, archivů. Byl bych velmi nerad, protože to je jaksi úsilí mnoha generací nejlepších mozků a nejpracovitějších lidí, které jsme tady měli. Bohužel se domnívám, že k tomu ničení dojde. Nakonec už nám zhořela, že jo, Notre Dame v Paříži. A zrovna v těchto dnech odstraňují v Americe sochy svých předchůdců, a už dávno nejenom konfederačních, pro boha, to bylo, to tam se probíhalo poslední 2 roky. Ano, vím. Před pár minutama během přestávky jsem viděl, že v Dallasu odstranili sochu texaského rangera, což ani nebyla konkrétní osoba, jestli tomu dobře rozumím, já neznám texaskou kulturu tak dobře, ale mám pocit, že to byla symbolická socha jakoby toho dobyvatele západu, jo? Toho prostě průkopníka. Jako bychom tady měli sochu, co já vím, rudoarmějce. Neznáme, jo, neznáme ho vojína nebo tak, tak tam měli sochu průkopníka, tak ji odstranili, že to je symbol bílé civilizace. Až se odstraní tyhle ty sochy provokující, tak se bude odstraňovat dál. Že jo? Budou hořet galerie, budou hořet knihovny, budou hořet katedrály. Je to obrovská škoda
A bohužel mě teď západní posluchači neslyší, ale kdybych měl možnost je oslovit a taky kdybych měl tu energii, tak bych je vyzval, aby začali evakuovat nebo podpořizovat kopie, pořizovat záznamy, zachraňovat sbírky a jak si evakuovat je do zemí Východní Asie a Ruské federace. No tak oni si nesní ty památky a ty muzea neničila jenom ta nově příchozí civilizace, abych tak řekl. Oni si to ničili sami bílí, vzpomeňme si jenom, když byla válka Spojené státy Irák, tak se Teheránské muzeum totálně rozkradlo a byly tam vidět i na těch fotografiích, protože tenkrát nebyly videa, tak fotografie, jak to tam rozkrádají američtí vojáci, aby se zpeněžili. No jistě, ale to řekněme bylo v dobité zemi, bylo to Bagdádské muzeum, ale to, že teď se celé Americe odstraňují sochy, je velice symbolické, stejně jako je symbolické, co udělala Francie s tou vyhořivší katedrálou Notre Dame. Teď ani nevím, jestli to je rok nebo dva, ale prosím vás pěkně, když taková, kdykoliv jindy ve zdravé civilizaci, když by taková symbolická stavba prostě zhořela, což se může stát, samozřejmě tam to asi neštěstí nebylo, tam to byl asi atentát, ale může se stát i neštěstí, může uhodit blesk, nebo co já vím, co všechno se může stát, povodeň, že jo. Tak ve zdravé zemi vystoupí hlava státu a řekne, opravíme, napravíme, zrekonstruujeme, zachráníme. Že jo? To bych tak čekal ve zdravé zemi. Je to škoda, zachráníme, co se dá, takhle, abych byl přesnější. Ale Macron začal vykládat, že se postaví nový Notre Dame, který bude více inkluzivní a otevřený. A mám takový pocit, že tam ještě se jako nehráblo prstem, jo? Na nějaké záchranářské práce jistě proběhly, ale že by se vzedmul národ nebo něco takového, nějaký národ v sobě, nějaká... Ticho, klid. Chvíli žvanili miliardáři, že dají peníze. Nedali ani frank, teda ani euro, že jo. Takže my už opravdu, jako, je to fakt jedno. Česká republika potřebuje plot a potřebuje dobré kontakty a dobré vztahy jaksi s Evropou od Štětinského zálivu po Jadran. A co je dál na západ, tam jsou lví. Respektive ještě ne. Já tam mám spoustu kolegů, přátel, vím, že se tam prostě pracuje, vím, že tam jsou skvělí lidi, ale bude jim velmi těžko a to, co se tam bude dít, nebude vůbec pěkné. Výsledky pravděpodobné, samozřejmě všichni známe, že jo, osud koptů v Egyptě, osud původních obyvatel Jihoafrické republiky, teda pardon, původních, osud bílých obyvatel Jihoafrické republiky, prostě všichni víme, kam míříme, jo, jako v tom Svěrákově filmu, běžte se podívat do Humpolce, tam mají krematorium, jo. Takže těm kreténům západním bych vzkázal, běžte se podívat do Johannesburgu, tam mají jaksi bílé ulice obklopené osnatým drátem s ochrankou a to v tom lepším případě. V horším případě se můžete jít podívat třeba do Osvětimi. Ano, ono, co se týče té Jihoafrické republiky, tak tam vydal jejich parlament a já jsem to s hrůzou přečetl výnos, protože ten parlament je typicky místní, tedy černý, tak vydal výnos, že není trestné zabírat farmy bílých bůrů. Jistě, ty zabírat tam... farmy a obchody židům taky nebylo trestné. Ano, přesně prostě tak. Nic nového pod sluncem. Nic nového tady není. Tak jdeme na otázky. Mám tady první otázku. Dobrý večer, pánové. Jak se díváte na rozsudek našeho soudu, který odsoudil Afričana za znásilnění pouze na 2 roky? Já to nemohu přehltnout. Děkuji za odpověď, Lenka od Uherského Hradiště. Tak my jsme to teda už tady řešili. Tak, pane docente, kdybyste mohli jenom říct velice krátce na tu otázku paní Lenky, jak si myslíte, že to bude vypadat v takových eventuálních dalších případech? Myslíte si, že opět tyto typy lidí budou zvýhodňováni? Jistě, pokud budeme
pokud se tady naprosto nezmění politická situace, pokud budeme členy Evropské unie a NATO, budou naše dcery prostě obětovány nově příchozím. To je tak jednoduché, že jednodušší to být nemůže. Ještě jsem, my jsme už to tady probírali, paní Lence bych vzkázala, že si pak z archivu poslechne, jak jsem se tady rozohňoval, pokud si najde čas. Ale poznamenám ještě jednu věc, která je možná škaredá, ale měla by tady zaznít. Podívejte, v podstatě od starého Sumeru, od Chamurabiho a od rovníku po daleký sever, kdykoliv vzniklo něco jako státnost, civilizace, kmenové uspořádání, to je úplně jedno co, tak to vždycky fungovalo tak, že místní byli zvýhodňováni před cizinci. Ano. Ale opravdu kdykoliv. A pozor, do poloviny, možná do druhé třetiny 20. století. Kdykoliv, kdekoliv. Mě napadají ústavy řeckých států, že jo, Solonovy reformy a podobně, kde třeba usazený cizinec mohl pracovat, mohl vydělávat, byl jaksi státem chráněn, nebo tou komunitou, ale jakmile něco provedl, tak bez keců přišel o majetek a byl vyhoštěn. Jo? Teda pokud neprovedl hrdelní zločin. Ale jinak na celé škále, to znamená od drobné krádeže až po třeba nějakou lumpárnu velkou, seš cizí, něco provádíš, to znamená, jak si nešoupeš nohama, padáš. Jo? Bylo to bez keců a nikdo se nad tím nepozastavoval. A nesměl... A uvědomme si ještě jednu věc. Nesměl volit, to je jasný. Jo? Byl to prostě jako usazený cizinec, host, turista, to je jedno. Jo? Prostě pravidla byla taková, že pokud provedl věc, za kterou by místní, co já vím, zaplatil pokutu, tak ten ne, ten prostě přišel o barák a šel. A byla tady ještě taková věc, ale to není, my to můžeme dneska vnímat v našem perverzním vnímání jako nespravedlnost, ale ono to je naopak. Když ten stát, pro boha vás prosím, tady, ať ten řecký nebo ten český, jako přece vznikl na ochranu místních, jo? My mu přece platíme daně, že jo? Tak za to něco chceme. A od něj. A tady vlastně je ten princip postaven úplně na hlavu. Ale je to zase jenom v západní civilizaci. Podívejte se, všude jinde na světě to pořád platí, tak jak to platilo za toho Solona v tom Řecku. Možná ne na papíře, ale zase, vážení posluchači, ruku na srdce. Když jste třeba v Thajsku, nebo v Mexiku, nebo v Rusku, nebo prostě kdekoliv, kromě západních zemí, ve Vietnamu, já nevím, kam cestujete, na Kubě, jo, tak když tam prostě jste, ať už za obchodem, nebo za zábavou, nebo za přírodou, nebo u moře, nebo tak, tak přece vždycky se chováte trošičku způsobněji než doma, že jo? Vemte si, jste v cizí zemi, občas tady v Česku jezdíte trošku divočej autem. Troufnete si jezdit, nejde o to, jestli divočej, ale troufnete si v té cizí zemi jezdit jinak než místní, to znamená, budete vyčnívat, budete nápadní, budete na sebe upozorňovat, nebudete. Budete v cizí zemi, nepočítám Evropu, to prostě EU, to se nepočítá, jo? Ale budete prostě v nějaké neevropské zemi, když mimo hotel řekněme, ale dělat bordel na ulici, provokovat policajty, pokřikovat po místních lidech, vyvolávat konflikty, nebudete. Proč ne? No protože prostě všichni víme, že skončit v indickém, thajském, mexickém nebo jakémkoliv jiném vězení je jaksi pro našince záležitost, nebo může být pro našince záležitost navýsost nepříjemná, když to řeknu velice lehce, že jo. Nezná jídlo, nezná hygienu, nemá kontakty, nemá peníze, je ztracen, že jo. Takže všude na světě, kromě debilní evropské civilizace, to funguje tak, že si cizinec dává většího majzla. I když to třeba není jaksi psaný zákon, tak ono to tak prostě chodí. Jenom my jsme takový debilové, že se chováme přesně naopak. Takže nám to patří, takže z našich dcer bude řezivo. Je to naprosto v pořádku, protože za blbost se platí. Tak teď ten telefonát, slyšíme se, dobrý večer. Dobrý večer, vážený pane Kapale. U telefonu Pepek z Podolí. Zdravím váženého pana docenta Martina Konvičku. Já jsem si pustil po přestávce křihta knihy Videjko. Má to být údajně v Americe. Je tam podtitulek, že nějací ty bílí přísahají nebo omlouvají se černým. A zastavil jsem to v momentě, kdy vidím transparent
který tam drží nějaký sluníčkář. A na něm je napsáno T-I-R, jako Y-I-R, going to kill me. Tomu going to kill me bych rozuměl tak, jako přijďte mne zabít. Ale tomu T-I-R s Y nerozumím. Jestli pan docent Konvička znalý tohoto jazyka by to nedokázal přeložit a trošku k tomu říct něco víc, protože mně to spíš připadá, že se ti lidé jako protestně vzdávají, oni mají zdvihnuté obě ruce nahoře a jsou tam mezi nima i starší běloši. Já teda moc děkuji za odpověď, utíkám zpátky poslouchat a moc děkuji za hezký pořad a přeji hezký večer. Děkuju. Taky děkujem. Já se bojím, že neodpovím správně, protože to bude zkratka. Jestli to bylo, ano, to je zkratka nějaká. Jakoby Irena Radek Y, tak to vypadá na zkratku. A takže fakt nedokážu odpovědět. A v zásadě je úplně jedno, jestli se vzdávají, to na některých videích vidíme, nebo jestli, řekněme, líbou ty nohy, to znamená, tak nějak jdou tomu naproti. Jakmile jsme v takové situaci a prezident se zdejchne do bunkru pod Bílým domem a ministr obrany odmítne mobilizovat armádu, tak si takový stát prostě zaslouží zhebnout. No tak zhebne prostě. To je celé a je asi nepodstatné, co je napsáno na nějakém transparentu. Je to nějaká zkratka, zkusme googlovat. Já to asi teď nevygoogluju, protože bych to, podíváme to trvalo, se, ale můžeme se k tomu vrátit. Neváhejte mi napsat třeba. Jo, už je to hned první a je to, tohle fakt mě to zaujalo, městský, je to teda z jamejského slangu a ježíš, a znamená to all right, OK, teda pardon, teď jsem do toho. Takže, pane posluchači, jste tam ještě? Poslouchá nás v rádiu. Jo, Pepek z Podolí, takže Pepku. Pochází to z Jamajky, z jazyka tamních obyvatel a znamená to totéž, co anglické slovo v pořádku. Hmm. Takže on říká, je v pořádku mě zabít. Ano, ano. Takže to je na tom transparentu napsáno. Tak je to v pořádku, přijďte mě zabít. Ano. Jo, takže tak. Další dotaz. Zdravím do studia. Pane docente, jaký názor máte na to, že generál Hynek Blaško podpořil konkurenčního kandidáta do Senátu Trikolory s odůvodněním, že toho člověka zná a věří mu a že nevolil stranu, ale osobnost a kandidáta za SPD nezná a proto ho nepodpořil. Děkuji za odpověď a velmi zajímavé povídání, ptá se Hana z Jižních Čech. To je otázka zapeklitá, protože já jsem kandidoval v Ostravě jich proti kandidátovi SPD také, že jo. A momentálně stalo se to a teď jsme s tím, ne s tou kandidátkou, poté se slehla zem, ale s tehdejším předsedou od SPD jsme, za Severomoravský kraj máme vztahy korektní. Tak to, ono se SPD dalo dlouhé měsíce, ono to není tak dávno, samozřejmě ledaco zvytknout a soukromě bychom si mohli tady dál povídat a vytýkat, ale já vidím v SPD v poslední době velmi pozitivní vývoj. A na něm, hlavně to nejpozitivnější, co na něm vidím, že se tam začaly profilovat další osobnosti, kromě pana předsedy Okamury, případně, myslím, že místo předsedy Fialy, doktor David, že jo, který dělá výbornou práci v Bruselu i na internetu. A teď bych mohl jmenovat, jo, ale rozhodně velmi šikovným SPďákem, abych tak řekl, ke kterému mám velmi blízký vztah i nejen skrze SPD, je pan František Mitrwald, který je, mám pocit, teplickým předsedou, teď nevím, jestli městským, krajským, jo, a je to, možná snad neprozradím něco, co nepatří sem, krom toho, že jsme politicky spojenci, tak už asi 10 let předtím jsme byli spojenci skrz ochranu přírody a náš společný koníček lepidopterologii. Je to prostě motýlář jako já. A
ten, takže vím, že v těch Teplicích to vedou dobře espeďáci a vím, že tam mají neuvěřitelně těžkou pozici, protože je to pro, jsou to muclice, že jo, jsou tam mnohem, jsou tam v první linii v mnohem šílenější situaci než kdekoliv jinde. Takže to podle mě nebylo od generála Blažka úplně moudré. A takhle. Je to velká chyba, politická i osobní. A lidé, kteří Blažko, kteří panu generálovi pomáhali s kampaní a zásadně mu pomáhali s kampaní, dělali pro něho videa, tiskové materiály, propagovali ho, kde mohli, tak se od něho nedočkali ani slova díků. Jo? Hold mu asi to europoslanectví stouplo do hlavy. Každopádně jedním, kdo ho hodně podporoval, bylo Svobodné rádio a my jsme z toho velice zklamaní, protože... Aby... Takže snad jsem neřekl něco... Ne, v pořádku. My jsme pluralitní, my nenadáváme lidem za jiné názory, naopak. Ale tady to jasné, jestliže jsem v nějaké straně a za té stranu jsem byl zvolen, tak za ní sakra kopu a nebudu bizarní. Proti ní... Protože no, kandidát... Je to bizarní a na druhé straně, co si budem povídat, ono asi musel by se stát zázrak, aby se v Teplicích do Senátu dostal jaksi náš kandidát, jo? Ten Senát, to jsou těžké volby, tam prostě potřebujete většinu, jo? To, ano, podařilo se to Okamurovi kdysi dávno na Zlínsku, mm-hmm. A pár takových případů tady bylo, ale je to sakra těžké a... ještě rozbředávat ty hlasy, ono s tou velkou politikou to nic neudělá, jo, prostě dopadne to tak, že jeden bude mít 4% a jeden 8, jo, ale, nebo jeden 5 a jeden 12, jo, ale aby jeden z nich vyhrál, to by se muselo stát hodně a je tady zase ta krátkozrakost těch našich lidí a celého toho politického systému, že hraje jaksi na nejbližší kvartál nebo na nejbližších 4-5 let. A přitom ty procesy, které se snaží SPD zastavit, jsou dlouhodobé a velice blbě se prostě lidem, že volič se ptá, a co z toho budeme mít, že budeme volit tebe, Franto. A Franta, pokud je z velké strany a má ty konexe a byl vidět všude s těmi podnikateli, tak jim řekne, opravím vám cestu. A lidi ho budou volit, on jim samozřejmě cestu neopraví, to není práce senátora, ale lidé už jsou takoví a dokud budou takoví, tak to bude špatný. Tak máme tady telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal, stand-up z České Budějovice. Zdravím pana Vicenta a mám tady dvě věci. Jedna je, že se projednává v poslanecké sněmovně ta zbraňová směrnice. A já jsem něco zaslech mainstreamu, že by se mělo zkrátit platnost zbrojních průkazů ze 7 na 5 let. Z deseti na pět. Tak z 10 na 5 a ty zásobníky, že by se měly jakoby snížit počet patronů a tak dále. Ano. Takže vlastně tady už začíná odzbrojování nebo snaha o to udělat jako složitější vlastně osobní zbraň. A druhá rychlá věc je, jak si myslí pan docent, jak by to dopadlo, kdyby policajti rezignovali na svoji práci a demonstrativně prostě odstoupili, shodili uniformy a vyprdli se na to. Protože ono to k tomu asi stejně dospěje. Počítám. Nedospěje, pane Pilci, nedospěje. Nevěř se no, tomu. Já tady v Německu je přijatý zákon, nebo je to v jednání, že budou muset Němci obhajovat, že se nedopouští diskriminace. Oni se budou muset obhajovat. Jo, takže vlastně kdo tohle práci bude chtít dělat potom, no, za těhle podmíně. Jinak vám přeju pěkný večer a pěkný pořad opět zase. Mějte se hezky, budu poslouchat v rádiu. Naschledanou. Odpovím. Stando, zdravím tě především. Měli bychom se zase někdy sejít, ale... Tak ta zbraňová věc. Jasně, je to systematická snaha odzbrojit obyvatelstvo, pomalá, že jo, protože žába se musí vařit pomalu. Pevně věřím, že se teď začnou ztrácet a že spousta lidí ztratí prostě ten Versailles, jo, že víte, jak to je, jo, vykradou vás a tak.
Pak, když ne, tak přijdou o ty zbraně, že jo, a potom prostě budou tou lovnou zvěří. To je tak strašně jednoduché, prosím vás, milí posluchači, že tady nic jednoduššího nemůže být. A nějaké protesty policistů nebo něco takového, takhle, já samozřejmě také jsem pesimista, ale asi vidíme všichni ten jednoduchý proces a smutný, že takoví ti prostě staří poliši, kteří byli naučeni a zvyklí opravdu chytat lumpy a dbát na zákon a právo, tak jsou z té záležitosti jaksi znechucování a stárnou taky, že jo, roky běží, odcházejí do důchodu, do výslužby. To, co dneska, a to bude tady snaha najímat k té policii jaksi důkladně sluníčkové a vymité a evropsky uvědomělé absolventy různých bezpečnostních studií na fakultě sociálních studií a prostě tady tyhle ty lidi, kteří samozřejmě nesfléknou uniformy a kteří budou snaživě pronásledovat ty zločiny z nenávisti a tyhle ty věci, že jo. A výsledkem bude to, teda pakliže ten vývoj se nezastaví, tak výsledek se bude podobat vývoji švédskému, jo. Ty švédské policistky uplakané prostě opravdu se nedovedou postavit somálskému násilníkovi. Políbí mu boty, že jo, to, taková videa, to se teď ve Švédsku děje, jo? Policistky se obývají z násilníky a tak, ale o to ostřejší budou naprostě na různé intelektuály nadávající na internetech, jo. Takže výsledek bude úplně stejný, jako kdyby ti policajti ty uniformy zhodili. Ulice ovládnou kriminálníci takového toho opravdového ostrého typu, kterým se nikdo nepostaví, a kdo si bude stěžovat, ten půjde do báně a tam ho budou noví obyvatele těch bání různě šikanovat a tak. Je to prostě strašně jednoduché. Je budeme-li pokračovat touto cestou, budeme lovnou zvěří. Nic víc tomu nemůžu říct. Je to tak. Ono to v podstatě, mi to připadá jako, že ta bílá civilizace evropská, ale nejenom evropská, vůbec bílá civilizace jako taková, anebo chcete-li rasa, protože já nevím, co je špatného na rase, tady se mluví o koních, o psích, tak se mluví běžně o rase a lidi jsou taky živočišný druh, tak já mám takový dojem, že bílá rasa degeneruje a že bude následovat všechny. Ona zdegenerovala, jo, ale ano. Ještě ne biologicky, to trvá, ale tím, že jsme si ty řekněme slabochy, že si je volíme do čela, ať už duševně. Politického nebo mediálního a podobně, jo. A ti pak udávají ten trend, že jo, a tak, takže ta, řekněme, kulturní degenerace nebo psychologická degenerace je rychlejší než ta fyzická. Než ta biologická. Ano, ano. A vlastně teď bych se tady obrátil na ministra Hamáčka. Moc jsem na něho nadával, pořád na něho nadávám, všichni víme, jako jo. A na druhé straně víme, že má novou mladou přítelkyni, a, nebo už je to nedávno novou, takhle abych řekl, a víme, že se neuvěřitelně pochlapil v začátcích toho vírového průšvihu. Tak sakra chlape, pochlap se ještě jedno. Nebuď takovej prostě lokaj tady těch bruselských nápadů, protože děláš lokaje někomu, kdo je na historickém sestupu. A to není dobrá volba. Děkuji. Tak to by nesměl být ale FASPEN institutu. Tak další dotaz. Dobrý večer, pánové, Kapale a Konvičko. Chci vám poděkovat za hezký pořad a zeptat se pana docenta, jak by viděl jako příštího prezidenta lidového a úžasného sociologa s neskutečným přehledem Petra Hampla. Výškově, brýlemi a vlastenectvím mi hodně připomíná TGM. Pro mě a okolí je to top kandidát. Děkuji za odpověď, píše Bohdan ze Slezska, a tady spousta smajlíků a palců nahoru, jste oba skvělí, takže děkujem. Tak co byste říkal na Petra Hampla jako na kandidáta na prezidenta? Kdyby Petr kandidoval na prezidenta, udělal bych vše pro to, aby se tím prezidentem stalo. A protože to je kamarád, tak já bych ti pomohl. Jo, ale dál bych to jako nerozváděl právě proto, že to je kamarád, jo? Prostě přesně tak, ano. Se nemusíš vanit dlouho. Oni by to pak mohli taky přestat být kamarádi, že jo? A hlavně, aby to nebyl polibek smrti. Ne, to samozřejmě, já si dovedu představit, řekněme,
i další. A už toho nechme, jo, protože jsou to všechno kamarádi. A jasný. Ono se jednodušeji drbou nekamarádi, než kamarádi. Ano, je to tak. Další dotaz. Dobrý večer všem, píše Milan Stědlicka. Pane Konvičko, velice se mi líbí vaše přesné a trefné výrazy. Pořád věřím, že těch 85% občanů České republiky, co nechtějí uprchlíky, hodí do urny volební lístek s logem SPD, v opačném případě, jaký kontinent si mám vybrat jako úkryt? Zdravím kolegu z Těrlicka, vlastně krajana, protože já jsem vyrůstal ve Fritzku a do Těrlicka jsem to měl kusek. A takhle. Já se obávám, že to tak jednoduché a tak přesvědčivé nebude. Ta psí hlava, která se nasazuje SPD, je strašná na jedné straně. Na druhé straně už jsme tady se o SPD trošku lízli, takže můžeme ještě jednou trošku. Oni pořád ještě mají, řekněme, daleko k tomu, aby byli masovou stranou schopnou převzít moc. Jo, na tom se pracuje, to není ze dne na den. Ale třeba jednou budou, držme jim palce. Takže ale nečekejme takovéhle jednoduché věci, protože ta druhá strana má také své prostředky, že jo. To strašení, že nebudou dotace, že tyhle všechny věci. Ale všechno může být záhy jinak, protože ekonomická situace, zásobovací situace, společenská situace se teď bude měnit takovým tempem, že dělat jakékoliv předpovědi si opravdu netroufám, jo, milí krajané. Možná se vyjadřuju přesně, ale možná je to jenom proto, že mi rozumíš jazykově a dělat nějaké předpovědi si netroufám. Kontinent jako ukryt, já bych to viděl na Beskydy a prostě poslední odpor někde mezi Ivančenou a Malchorem. Jinak kontinent, tak jediný kontinent, který je uchráněn před těmi migranty muslimskými, je Nový Zéland. No pozor, tam zabavili zbraně, že jo, to jako Nový Zéland, tam mají sluníčkovou premiérku. Kontinent, který je uchráněn, bude možná nakonec ta rovníková Afrika. No, ale možná, to, asi není, to asi není to, co úplně chceme a to, kde by nás úplně vítali a kde bychom byli jaksi, kde bychom se cítili dobře. Ale je to bizarní, ale je to tak. Jinak já jsem nedávno četl takovou statistiku, pravda ne na našem tisku, že největší počet žádostí o politický azyl vyřizují v současné době ruské ambasády po světě. Není divu, ale zase nedělejme si iluze a nechci teď být ani optimista, ani pesimista. V Rusku jsem byl naposledy před mnoha a mnoha lety. Ruských spolupracovníků tady máme plno, ale tam je třeba si uvědomit, že to jsou spíše ti, kterým se v Rusku nelíbilo. V dobrém, jo, což není zase výtka ani nic jiného, to je pouze pozorování. Nikdo nevíme, jakým způsobem se to Rusko bude vyvíjet, ale není divu, že mladí Němci, Švédové, Britové míří do Ruska, protože přece jenom hledají zemi, která jim bude kulturně blízko, že jo. Ono přece jenom mezi námi ta Angola nebo to Kongo, to bude trošku větší hardcore, jo, než to Rusko. Ale je to tak, jo, tyhle ty země budou schopny se snad nějakým způsobem udržet. Tady ta informace byl pouze statistický údaj. Jistě. Tak mám tady další dotaz. Dobrý večer oběma pánům do studia a prosím o názor na sítě G5 nebo 5G, dále na případnou povinnost očkování obyvatel proti chřipce a v návaznosti s tímto načipování mikro- nebo nanotechnologií. Všimli jste si také pomalého uzavírání a omezování počtu kamenných bankovních poboček, například ING a komerční banky? Děkuji za odpověď a přeji všem pěkný večer. Hanka z Českých Budějovic. To je kruté, protože samozřejmě ne všechno sleduju. Takže já budu. Nejdřív chceme, jak se díváte na G5, na ty sítě 5G tedy. Nijak. Jo, prostě je to mimo můj obzor. Ale podstatné asi je, a to, ale musel bych teď zase lovit v paměti a zápiscích, že tam jde o nějaký americký telekomunikační gigant, který vypouští jakési družice a chce prostě ovládnout trh, jo? Ano. Ale ty věci, že by to hubilo lidi a tak, to je asi opravdu jenom fáma. Podobně očkování.
Očkování proti chřipce je samozřejmě asi nesmysl, ale očkování proti černým neštovicím zachránili miliony životů, jo? A taková ta představa, že očkování je vždycky špatně, je stejně hloupá jako představa, že očkování je vždycky dobře. Případ od případu prostě. A ta poslední věc, kamenné banky, toho jsem si opravdu nevšiml, ale podotýkám, že jsem teď několik měsíců žil jako venkovan a na venkově jsme žádnou kamennou banku neměli a tím pádem nám tam nemohli nic uzavřít. Ano, já jsem to četl, protože já jsem na rozdíl od vás byl v domku a ne ve městě, ale na vesnici taky, na malé vesnici u lesa. Mm-hmm. A takže jsem čele četl, že opravdu banky zavírají pobočky a odůvodňují to tím, že ten provoz těch poboček na počet klientů navštěvujících tyto pobočky je nerentabilní. To může být, jo, to může být, oni přece jenom to elektronické bankovnictví a ty účty, ono to je pohodlné, jo, ale pokud to ta západní civilizace povede tam, kam to vede, tak to nakonec stejně skončí u zlata, nábojů a drog, jo, takže klid. Pozor, drog, tím jsem myslel teď, je ta klasická platidla za všech konfliktů, jo, nenutně opravdové jedy, ale kávu a tak dál a tam to míří, že jo, takže klid. A jinak já naprosto s vámi souhlasím, pane docente, já jsem zásadní odpůrce, ale opravdu zásadní odpůrce očkování proti chřipce. A to jsem řekl i, když jsem tady měl ve skvělém pořadu paní doktorku Pekovou o koronaviru. Opravdu byla tady přes 14 dní a byla fantastická, ale ona na rozdíl ode mě by se očkovala proti tomu té chřipce. Já tvrdím, že to je nesmysl. Ale máte naprostou pravdu. Já jsem očkován, protože jsem poválečná generace, nebo poúnorová, abych tak řekl, narodil po vítězném únoru, tak my jsme byli očkováni například proti tuberkulóze a ukázalo se, že státy, které byly takto očkovány, teda ta populace našeho myslím, že naší generace, tak neměla tak masivní úmrtnost na ten COVID-19 jako ve státech, kde povinně očkování proti tuberkulóze, tedy kalmetizací, nebyly. A dokonce to o tom vyšla i studie, jsem četl. Takže také jsem byl kalmetizován, pane redaktore, studií teď vychází spousta. To není jaksi zhození té studie, jenom bych podotkl, že ve vědě, včetně lékařské vědy, korelace, to znamená shoda ještě neznamená příčinu, jo? Takže těch příčin, ta skutečná příčina se ještě neví, ale dovedeme si představit, že prostě ta kalmetizace udělala něco v organismu, co náhodou a nějakými 6 kličkami za roh bránilo tady tomu čínskému soplu, jak se říká. Ale opravdu, očkování byl obrovský, ale obrovský, jaksi bylo obrovské vítězství západní lékařské vědy, když se v tom 19. století zachránilo 100 miliony životů, ale nic se nesmí přehánět a hlavně nic se nesmí dělat takovým tím hr způsobem, to se asi zhodneme. Dá se tady posluchačka Hana ptá, co říkáte na to, že se tady už o tom mluví, dokonce to říkal ministr životního prostředí Brabec, a to, že se budou zavádět, a ten dokonce řekl, že pokrok nelze zastavit a že ať se to rodičům bude líbit nebo nebude líbit, že přijde čas, a teďka není reminiscence na K.H. Franka, že budou dávaný ty malé čipy novorozencům přímo po narození v porodnici, aniž by to mohli rodiče ovlivnit. Tak co tomu říkáte? A navíc se hovoří o tom, že by se mohli, a vědci to potvrzují, udělat nanočipy, které by byly schopní se dávat vakcínami. A některé státy dokonce, a to je nesmysl, jako Dánsko, to už přijalo zákon, že až bude vakcína proti komu COVID-19, takže bude každý povinně očkovaný
A kdo by nechtěl, tak bude násilím očkovaný. To znamená, že se na něj vrhnou policajti, nějaký gorily, a podržejí ho a oni mu to do toho zadku pěknou. Já myslím, že to jsou fakt takové, samozřejmě, na domorodce je třeba přísnost, že jo, to je jasný, ale nedovedu si představit, že to bude tak jednoduché, když ten západ se rozpadá, jo, teď ti policajti jsou tam pro srandu králíkům, že jo, a maximálně budou schopni čipovat ty domorodce, že jo, a to znamená, dřív se jim říkalo bílí lidi, a ti jsou určeni k likvidaci, no tak prostě nějaký čip, to už je prostě jenom maličko. A právě tady dokonce pan ministr Vojtěch chce udělat povinný očkování proti chřipce a vyhrožoval s tím, že kdo si tu vakcínu proti té chřipce nedá píchnout, tak potom, když by chřipku dostal, si bude muset celou léčbu platit sám. No ale zase mluvíme o několika různých věcech, že jo. COVID, chřipka, chřipka je každý rok jiná, jo. Ne, teďka COVID už jsem nechal stranou, to bylo Dánsko. Jo, jo, jo. To bylo Dánsko. Tak, ale tady prostě u nás ministr zdravotnictví chce donutit veškerou populaci nechat se očkovat proti chřipce. A já s tím zásadně nesouhlasím, ale nenechám se. Ministr Vojtěch nebude ministrem dlouho, vždycky mu můžeme připomenout jeho selhávání na začátku téhleté epidemie, že jo, pan táta bez roušek a podobně. To, že to potom nějakým způsobem zvládl, řekněme na dvě mínus, je chvályhodné, tak mu vyřídím, ať si to prostě nepodělá. Jo? To je jednoduché, jestli ještě počítá s nějakou politickou kariérou nebo takovýma věcma, tak ať si to prostě nepodělá. No, ono už se dokonce pan Hamáček, ministr vnitra, už dokonce veřejně prohlásil, že by si dokázal představit výměnu na postu ministra zdravotnictví Adama Vojtěcha za pana Primulu. No, takže oni se kluci ještě budou vzduchat, ono to ještě chviličku potrvá. Mimochodem, doktor Primula by byl taky zajímavým prezidentským kandidátem, ale pst. Jasný. Ja, tak ono, víte, ono to je teďka s tím velice, velice složité, protože já už dopředu tuším taktiku těch sluníčkářů. Oni postaví několik silných kandidátů poměrně, pro ně silných, aby potom se vyprofiloval jeden, a já si teďka dovolím nahlédnout do křišťálové koule, kterou tady nemám, a říct, že jestli se toho dožiju, tak počítám s tím, že jako hlavní kandidát z toho vypadne pan generál Pavel. Já bych byl opravdu tady, bych se zdržel před vydání. Mám sice kávovou sedlinu, ale fakt je to může se stát strašně moc věcí. Je fakt, že Pavel se drží zpátky, hraje si na toho mača. Ano. Všimněte si, milí posluchači, že tihlenští frajeři ani nekvákli, když byla ta společnost, řekněme, v té covidové krizi, jo? Hmm. Aby se náhodou neblamovali. Že jo? To je oblíbená taktika, řekněme, takových těch politických loutkovodičů. To mi taky říkávali, když jsem byl půlkou nohy v politice. Pro boha, tady o tom nemluv, to ještě tady se ještě neví, jak to dopadne, aby náhodou ne to. Jo? A když budou voliči tuhle průhlednou manipulační taktiku politickým loutkovodičům baštit, tak budou lovnou zvěří. To je ano. Prostě tak jednoduché, že jednodušší to být nemůže. Je to tak. Pane docente, máme 21. hodinu. Já vám děkuju za zajímavé povídání, jako vždycky. Přeju taky vám, děkuju a vám, myslím, že se nám povedla i tečka. Ano, takže povedla. Já vám přeju, ať se vám daří při psaní knize o motýlech. Děkuju. Ať se vám daří při... Teďka je, myslím, že máte sezonu pro chození po brouchách, po nějakých... Máme sezonu pro chcanou, což způsobuje... Což je strašně dobře pro přírodu, protože už to potřebovala jako koza drbání. Ano. Ale pro nás je to takové stresující. Honíme sluníčko, jo? Asi si to dovedete představit. Já vím. A teď se předpověď vypadá na příští týden, že to proprší zase. No, ale ono to té přírodě fakt pomůže. No. Pomůže, no.
Takže já se budu těšit zase za nějaký čas, že se ozvu a domluvíme se na další pořadu. Přeju dobrou noc. Určitě já, nashledanou. Tak, vážení přátelé, to bylo povídání s panem docentem Martinem Konvičkou a já teď si zahrajeme písničku, no a já předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádiu. No a myslím si, že si můžeme poslat nebo zahrát písničku o Grétě, když jsme teďka skončili s tím životním. Podíváme se na Tomáše Ortelána Grétu a já předám vysílání dalšímu studiu. Ze studia Beta je to všechno, přeji dobrou noc. Tam dokoulíme s planetou, tam dokoulíme.